Vězení v polském Piotrkově, domov více než 700 drsných kriminálníků, většinou sexuálních násilníků, únosců a chladnokrevných zabijáků. Toto vězení s maximální ostrahou bylo účelově postavené v roce 2003, aby přijalo a zlomilo ty nejhorší z nejhorších. Je to skutečně hrozivé místo. Vlastně právě tady byl díky jednomu z nejtvrdších vězeňských režimů v celé Evropě prakticky zničen neblaze proslulý gang, takzvaní gripseři. Jsem Paul Cannelly. Mám celu 471. Odkroutím si pár dní v piotrkovském vězení. Chci zjistit, jaké to je být s těmito lidmi v kontaktu. Koho jste tou strunou uškrtil? S polskými nejnebezpečnějšími zločinci. Cítím se vážně na dně. Prima uvádí nejdrsnější věznice světa. Polsko. Polská vězení byla kdysi neblaze proslulá. Za komunistů je zevnitř kontrolovali gangy známé jako gripseři. A tak se úřady rozhodly převzít zpět kontrolu. Vězení v Piotrkově bylo postaveno proto, aby takzvané gripsery rozprášilo. Stělesňovalo rovněž nulovou toleranci. Vládne tu režim, kde izolace, striktní disciplína a kontrola udržují trestance za mřížemi až 23 hodin denně. Mám jedinečný přístup do piotrkovského vězení. Příštích 5 dní budu žít za těmito zdmi a zažiju, co to je, když vás zavřou do jednoho z nejdrsnějších polských vězení. První dojmy. Je to obrovské, rozsáhlé, velké a hrozivé. Tohle místo je plné 700 nejnebezpečnějších a nejbrutálnějších polských kriminálníků. Odsud není návratu. Tohle lidé vidí, když sem jako vězni dorazí. Rozhodně to člověka za podobnými mřížemi hodně znervózňuje. Tady víte, že jste v cizím prostředí a zcela mimo bezpečnou zónu. Dobrý den. Batoh sem. Máte nějaké zbraně, kasr nebo telefon? Ne. Všichni nováčci musí projít prohlídkou, výslechem, rentgenem. Hledají se u nich drogy. Odteď se mnou budou zacházet jako s vězněm. Je to bezva, že ještě necítím klaustrofobii. Batoh jsme prohledali. Kdybyste našli drogy, co přesně by se dělo? Zavolali bychom policii. A jak často sem vězni chtějí propašovat drogy? Každý den? Každý týden? Každý týden. Nejspíš mě čeká další fáze prohlídky. Nemám tušení, co bude. Pardon. Nemám příjemné pocity. Kdybych věděl, co mě čeká, asi bych vzal roha. Jen tak se něčeho neleknu, ale jak uvidím, že si někdo natahuje rukavice, padáme odsud. Vše z kapes. Dobře. Všechno na stůl. Svléknout. Odmítnou se někdy svlíknout? Ano. Co se stane, když odmítnou? Zavoláme velitele směny a použijeme sílu. Takže je donutíte se svléct. Svlíknete je, i když odmítnou. Ano, pokračujte ve svlékání.
tuhle chvíli si najednou uvědomíte, že nad vámi mají kontrolu, že jste jim vydáni úplně na milost. Proč se třesu? Proč se třesu? Trenky dolů. Možná se třesu, protože moje tělo ví něco, co mozek ještě ne. Další krok je opravdu veliký šok. Ježiši Kriste. Tohle je můj první den natáčení a to jsem tady teprve hodinu. Tohle byla ta nejvíc ponižující věc, jakou jsem kdy prošel. S každou další vteřinou se cítím míň sám sebou. Jakoby systém piotrkovského vězení už teď snímal mou důstojnost a identitu. Procedura pokračuje a já se dostávám hluboko do tohoto obřího vězení. Jako by mě do útrob polikala nějaká bestie. Tohle je jen další část celého procesu, kdy se jako vězeň zbavuju světských statků. Věcí spojených se mnou, mé identity, která zůstala za těmito zdmi. To vše je součást procesu integrace. Jakmile jsem všeho zbaven, nejsem to už já. Jsem vězeň. Číslo a nic víc. Jako nováček nesmím mít žádné vlastní oblečení nebo osobní věci. Vše mi odebírají, dokud si nezasloužím to vrátit. Proszę jeszcze dla pana pakiet higieniczny. Smirek vydávaný za toaletní papír, žiletky, pasta, kartáček, takže to mám na měsíc. Mám minimum věcí a teď mi ukážou můj nový domov. Očividně přišel čas prohlídnout si celu. Jdeme na to. Za chvíli ochutnám skutečný vězeňský život. A na tohle si člověk zvykne? Ježiši. A taky na vlastní kůži okusím hrůzy kárné cely. Ježiši! Cítím se vážně na dně. Tak jdeme. Jsem Paul Cannelly a poprvé si před kamerami odkroutím pár dní v piotrkovském vězení, abych zjistil, proč si získalo reputaci nejdrsnějšího polského vězení. Vidím tady fůru chlápků vykukujících z cel, aby omrkli nové maso. Během příštích 5 dní se ponořím do hlubin tohoto světa, abych zažil život s maximální ostrahou, kde jsou ti nejbrutálnější zločinci 23 hodin denně pod zámkem. Jsme tady. Budu mít novou adresu, celu 471. Jelikož jsem ve vězení poprvé, začínám v otevřenější, méně nebezpečné části. Ahoj, pánové, tady spím? Zdravím. Šimon. Paul. Marcin. Mí noví spoluvězni Marcin a Šimon jsou tu za finanční zločiny. Kam si mám dát věci? Dej si to sem. Šimon sedí už 5 let za finanční podvody. Co bys poradil někomu, kdo je první noc ve vězení? Každá cela má vlastní pravidla. Kdo sem přijde, vzdává se svobody. Je těžký si na to zvyknout. Nejhorší jsou první chvíle. Důležitý je hodně mluvit, zjistit, jak to tu funguje. Je to tu stísněné. Žít tady musí být pro 3 lidi peklo. Jak se vypořádáváte s nedostatkem soukromí? Musíš si na to zvyknout, musíš se holit. Zopakuj to. Musíš se holit. Co říkal? Musíš se holit. Fakt? Takže když mám straniště, donutí mě se oholit?
Jo, když o sebe nedbáš, jsi neupravený, zarostlý a vypadáš jinak než na fotce, co pořídili, za to všechno tě můžou potrestat. Zatímco se zabydluju, hoši mi ukazujou, jak si ustlat. Ta matrace je snad 100 let stará, co? Není-li každý den postel správně ustlaná, můžu mít problémy. A když z ní ráno nevylezu, je to taky důvod k trestu. Piotrkov má na každé porušení pravidel řadu trestů určených k tomu, aby vězni drželi v lati. Můžeš přijít o právo na návštěvu, nebo svou rodinu vidíš jen za sklem, takže s ní nemáš přímý kontakt. Dostaneš výstrahu, ústní pokárání a pak můžeš jít na 14 dní na samotku. 14 dní samotky za polehávání v posteli? Začínám chápat, jak piotrkovský režim nulové tolerance funguje. A to jsem na otevřeném křídle, kde by to mělo být volnější. Dveře jsou otevřené. Vím, že na tomhle křídle jsou otevřené, takže můžete kdykoliv vyjít a jít se procházet? Můžeš navštívit jinou celu, zajít za někým na kafe nebo zatelefonovat rodině nebo právníkovi. Tohle křídlo ale opustit nesmíš. Procházky venku jsou na denním rozvrhu. Toto křídlo je možná otevřené, ale vězni jsou na celách po 2 nebo po 3. Je to taktika určená k zabránění vzniku gangů. Ty máš teď za sebou polovinu trestu. Řekni mi, co tě donutí každé ráno vstát? Funguju díky rodině. Bez nich bych to nepřežil. Dáme si 5 minut pauzu. Jo, jistě. Jo, klidně. Disciplína je tu přísně prosazována. Všichni zdejší vězni, dokonce i nerizikoví trestanci jako Šimon, za to platí vysokou cenu. Když jsem se konečně zorientoval, dostávám práci. Budu vytírat podlahu. Práce je pro trestance na křídle s malým rizikem privilegium. Nejen, že jim uleví od denní nudy, ale rovněž mají větší volnost pohybu po této části vězení. Jasně, chápu. Dnes budu pracovat s Cezarym a Emilem. Jsou tu za loupež a drogy. Něco s tím je. Netušil jsem, že vytírání může být tak složité. Oba hoši jsou dnes experti. Tohle je zlatý hřeb tvrdého života. Ukaž mi to? Jo, aha. Se svobodným pohybem mimo jejich chodbu je tu spojený jeden problém. Co říkám? Každý, kdo se vrací zpět na své křídlo, musí projít zevrubnou osobní prohlídkou. Máme to denně. Každý den? Se vším všudy? Každý den, dokonce několikrát denně. Svlíknou vás, když jdete do práce a když se vracíte? Jo. Je to tu jak na nuda pláži. Zažil jsem to teď jednou a stačilo mi to pro zbytek života. Když vás takhle prohlížejí, co hledají? Jaký věci hledají? Kontrolujou všechno, hledají cokoliv. Jakýkoliv vybavení, prášky, kovové součástky, drogy, cigarety, cokoliv. Neprohledávají jenom je, ale i jejich cely, a to pravidelně. Jak to vypadá, když vám prohledají celu? Je tam pak totální binec? Všechno vám rozházejí po zemi? Totální binec. Musí si všechno znovu srovnat. Všechno vyházejí. A štve tě to, Emile? Ano, štve mě to. Testuje to charakter. Když si ale člověk může vyčestit zuby a odejít se vztyčenou hlavou, je to dobrý. Čím blíž jsem konci trestu, tím méně dní tomu budu muset čelit. A co se stane, když se porveš? Je tu samotka. Můžou tě přemístit na uzavřený křídlo. Po 2 týdnech izolace ti můžou prodloužit trest. Pomalu začínám objevovat, jak represivní zdejší režim je. Staví všechny do latě a pomohlo to eliminovat gangy. Víte něco o té kultuře gripserů, o genzích? Nechci o tom mluvit. Nechci mluvit o žádném gripserovi. Neznám je. Je lepší o nich nemluvit. Mají vlastní svět. Nechme to tak být.
Gripseři už možná v Piotrkově vůbec nejsou, ale legenda o nich tyhle dva stále děsí. Kdybych vás o to požádal, mohli byste mě jako spoluvězně představit Gripserovi? Já o nich nic nevím, nechci tě jim představovat, nebudu ti pomáhat. Strach je asi rozumnou reakcí. 5% nejnebezpečnějších vězňů tady jsou stále Gripseři. Jsou na křídle s maximální ostrahou, kam se snad dostanu na konci pobytu. Práce skončila a vracím se do cely na oběd. Podle zdejších pravidel musí jíst trestanci na celách. Je to jeden ze způsobů, jak bachaři eliminují jejich setkávání. Jelikož tu není žádná společná jídelna, je tu míň šancí na vytváření gangu. Oběd je na cestě hned za dveřmi, tak rychle tam. Co to vlastně budu jíst? Co to je? Makaron s mięsem, kapustą i warzywami. Šimon mi vysvětluje, že máme těstoviny s masem a zelím, čemuž se říká vorzanky. Těstoviny s masem a zeleninou. To jíte většinou? Každý druhý týden. Můžete mi věřit, že je to sotva poživatelné. Už jste si na to zvykli? Těžko se na to zvyká, doma bych to nejedl. To je fakt drsný. Není to dobrý? Dobře. Pro Krista. Před příchodem jsem se bál finančních problémů, ale problémem je tu jídlo. Byla to ta nejhorší a nejodpornější věc, jakou jsem kdy měl na talíři. Po obědě mohou někteří vězni na hodinu cvičit venku. Každý den mají právo na hodinu procházky. Než ale jdou ven, čeká je prohlídka, jestli něco nenesou. Další tělesná prohlídka a pak můžeme jít ven. Venku tihle mladí zločinci z otevřeného křídla podléhají stejně přísným bezpečnostním podmínkám jako ti nejnebezpečnější trestanci. V uboze malém prostranství obehnaném betonem se jich vždy může volně procházet jen pár. Dvacetiletý Rafal je ve vězení poprvé. Jaké to je pro 20letého mladíka? Je to náročné? Těžké? Jaké to je? Člověk to musí zvládnout, musí vědět, jak se chovat. To je prvořadý. Udržet si čest a nebýt za pitomce. Možnost scházet se jen na hodinu denně na betonovém dvoře je pro Rafalovi spoluvězně, kteří jsou mladí a jsou tady za loupeže a drogy, hodně drsné. Jak dlouho už tady jsi? Ani ne 14 dní, ale už mám 2 roky za sebou. A ty jsi tady jak dlouho? Teprve 4 měsíce, jsem na začátku kariéry. Jste mladí kluci a začínáte s tresty mezi 7 měsíci a rokem. Je to psychicky náročné? Po druhý jsem tu už jako doma. Už vím, jaký to je. Poprvé jsem přemýšlel nad problémy, ale po druhý jsem to už nedělal. Všichni hoši vypadají, že jsou tu v pohodě. Jako, že se jim to tu nezdá tvrdé. Ale já mám takový pocit, že se trochu vytahují. Vždyť se rozhlídněte kolem, kde jsou. Co mají nad sebou. Každý den jenom 1 hodina venku. Procházení se tady je vrcholem jejich dne, tady ve vězení. Přísná bezpečnost, izolace a disciplína jsou způsoby, jimiž jsou trestanci v Piotrkově kontrolováni. Klíčem pro udržení této kontroly jsou pravidelné prohlídky cel.
Vězení má speciální tým, jehož úkolem je vstoupit do cel, prohledat je a zkonfiskovat veškerý kontraband. Jdou po drogách, zbraních, telefonech. Jejich šéf zná veškeré skrýše. Co přesně to teď hledáte? Drogy. Máme tu třeba tohle kakao. Zdá se to být jen kakao, ale nevíme, co je ve spod. Proto tu mám tuhle nádobu, do níž ho přesypu. Mrknu se, jestli tam nic není. Pátráte i po zbraních? Nejjednodušší je použít čepel z žiletky. Zahřejete ji, do něčeho zasadíte a máte nůž. A s tím už se pak dá bojovat, ne? Není to problém. Vážně se dá jako zbraň použít cokoliv. Tohle je plastový nůž, ale můžu vám s ním ublížit. Kam všude ty zbraně schovávají? Kde je nacházíte? Nejčastěji v dokumentech nebo v nohách od stolu, nebo v těchhle volných prostorách. Jakmile obrátí celu vzhůru nohama, povolají svého nejspolehlivějšího pomocníka. Psa cvičeného k vyhledávání drog. Uvidíte. Na vlastní kůži okusím, jak tu bachaři udržují v případě problémů disciplínu. Ježiš! Setkám se s mafiánským vrahem, jedním z nejobávanějších trestanců, který strávil na samotce 8 let. Koho jste tím lankem uškrtil? Jsem Paul Canelli a jsem v Piotrkovském vězení, jednom z nejtěžších polských žalářů. Tady k porušování disciplíny přistupují s nulovou tolerancí. Strážci se tu cvičí pro řešení všech eventualit. Pokud se něco semele, mají to tu pod kontrolou oni. Slyšíte, jak tu všude lítají kulky? Tihle hoši se s nikým nemažou. Jde z toho hruza, je to skutečná ukázka síly. Jsou velmi přesní. 1 do hrudníku, 3 do oblasti břicha. Tenhle by to určitě nepřežil. Taková palebná síla by přesvědčila kohokoliv, aby si nic nezačínal. Střelné zbraně jsou ale nejzazší možností. V uzavřeném prostoru, jako je vězení, je třeba občas použít jinou taktiku. Když máte ve vězení přes 700 vězňů, z nichž jsou mnozí sexuální násilníci a vrazi, lidé, kteří jsou venku zcela mimo kontrolu, pak tu samozřejmě může vzpoura propuknout kdykoliv a pro tyto případy je tu tahle jednotka. V případě nepokojů vstoupí do hry oni. Proto musí pořád tolik trénovat. A dneska se k ním přidám i já. Šéf vězeňské stráže Norbert vede trénink. Nejdřív zažiju bachaře z pohledu vězňů. Půjdou po mně naplno. Zrubu místne, máš? Zrubu místne. Druga. Ježiši. To už je moc. Tihle hoši jsou fakt tvrdáci a pište si, že to pěkně bolelo. Bože. Zjistíte, že nejste takový tvrdáci, jak jste si mysleli. To je všechno, brnkačka. S úlevou si měním strany a stávám se jedním z bachařů. Teď to bude tvrdší.
Sundat mě byla hračka, ale stát proti skoro 2metrovému Norbertovi je jiné kafe. Tentokrát je vězněm Norbert a nebude to nic pěkného. Jsou pěkně agresivní a nedají vám sebe menší šanci. Jak často musíte takovou sílu použít? Normálně ji nepoužíváme, protože jakmile nás vězni spatří, nechají toho. Nebojují s námi. Stačí se objevit v těch uniformách a vzdají to. Takže ukázka síly stačí na to, aby si to rozmysleli. To si piš. Když jsem si užil tréninku s bachaři, dozvěděl jsem se, že jsem dostal povolení do části vězení s maximální ostrahou, kde jsou drženi nejnebezpečnější zločinci. Tohle je jedno z uzavřených křídel. Vězni jsou tu 23 hodin denně uzavřeni na celách, a to z dobrého důvodu. Dostali jsme nyní povolení promluvit si s Markem, jedním z hlavních hráčů, bývalým členem gangu a vrahem. Ahoj, Marku. Paul. Nenechte se zmást jeho úsměvem. Marek má reputaci drsňáka. Je jedním z nejostřejších hochů v tomhle vězení. Je za mřížemi už 14 let. Odpykává si doživotní trest za těžké gangsterské vraždy. Byl hlavou proslulého zločineckého gangu. Chobotnice. Ten se specializoval na únosy a mučení. Marku, ty jsi tady, protože jsi byl obviněn z vraždy. Co mi můžeš říct o tom, co tě sem přivedlo? Není to žádný tajemství, byl to konflikt mezi gangy, tak je to v kostce. Právě za to jsem ve vězení. A taky za další zločiny, únosy, napadání a finanční kriminalitu. Jak k té vraždě došlo? Jak jsi ho zabil? Ten konflikt byl nevyhnutelný, prostě jsme si neporozuměli. Řekl jsem svýmu parťákovi, že končím se spoluprací, ať si jde svou cestou. Zaslechl jsem ho mluvit s jiným parťákem, že chce najmout vraha, který mě zabije. Teprve v tu chvíli jsem zareagoval. Následkem toho byl střelen do obličeje, ale přežil. Tak si najal toho Ukrajince, aby mě zabil. Bylo to jako řetězová reakce, jedna věc vedla ke druhé. A jak se to stalo? Střelil jsi ho? Jak zemřel? Ten chlápek, co se mě snažil zastřelit, to byl Ukrajinec. Nechal jsem ho unést lidmi, co pro mě pracovali. Rozhovor s ním skončil tak, že jsem ho uškrtil kovovou strunou. Věděl jsi, že dokážeš člověka zabít téměř holýma rukama? Když nastane správná situace, odvážím se tvrdit, že pak dokáže zabít každý z nás. Když jsi ho zabil, víš, když se zdíval na tělo právě zavražděného, jaký to byl pocit? Většina lidí tohle nikdy nezažije, ne? Byl to dost nepříjemný pocit. Neměl jsem z toho radost, žádná euforie. Bylo to tak nějak smutné, i když to byl chlap, co mi šel po krku. Marek má díky své reputaci ve vězení s maximální ostrahou vysoký status. I těch pár gripserů, co tu zůstalo, se mu radši vyhýbá. Stalo se to minulý týden na jednotce 3 nahoře, když jeden gripser procházel dveřmi. Jsou tu pravidla, že gripser má vyšší postavení, že má před ostatními přednost. Musíš ho nechat projít prvního, ale já to neudělal. Začal mi nadávat a pustil se do mě, co to jen šlo. Samozřejmě jsem si to nenechal líbit. Naštěstí pro toho gripsera bachaři ihned zakročili.
Bylo to nepříjemné. Měl jsem strach, protože to byl první člověk, s nímž jsem se kdy setkal, který někoho zabil. To po většinu rozhovoru taky odvádělo mou pozornost. Měl nesmírně intenzivní pohled. Skutečně se člověku díval skrz oči až do hlavy. Když v Piotrkově dojde ke rvačce nebo vězni začnou být násilničtí a agresivní, zaplatí za to vysokou cenu. Na ty, co porušují pravidla, čeká zatraceně přísný trest. Přímo extrémní druh izolace, kterou teď zažiju na vlastní kůži. Mám se otočit? To se stane, když jste agresivní. Když porušíte pravidla a snažíte se rvát. Takhle vám ta pravidla připomenou. V tomhle prostůrku může vězeň za trest strávit až 72 hodin. Krucinál, ta pouta strašně bolí. Zařezávají se mi do kostí. Tohle je jako ve středověku. Hlavní je, že to má bolet. Ježiši! Sakra! Ježiši! Hlavně klid, klid. Teraz přejď z tyłu. Předpokládám, že to je pro agresivní trestance. Aby se nepokusili se tady ublížit. Takže mám jít ke zdi? Ježiši, to bolí. Bože. Kdybych byl agresivní, umím si představit, že celý ten proces by byl ještě horší. Nemám tušení, jak dlouho si tady pobudu. Tenhle je docela v klidu. Chudák Paul. Vězně nepřetržitě monitorujeme a obraz i zvuk nahráváme. Taky ho kontroluje psycholog. Kdyby byl na drogách, nadměrně agresivní nebo se chtěl poškozovat, museli bychom ho připoutat k lůžku. To nikomu nepřeju. Není to vůbec příjemné. V jeho případě jsme použili velmi mírnou metodu. Ano, většinu to odrazuje, ale pro některé je jít do téhle cely jako odznak cti. Myslí si, že to dokazuje jejich vysoký status. Stoupnou v očích spoluvězňů. Jak tohle dokáže někdo přežít? Kolikže jsme ho tam zavřeli? Ahoj, Paule. Všechno v pořádku? V pořádku? Jasně, ale rád bych už ven, jestli to jde. Slibuješ, že už budeš v klidu? Slibuju, že budu v klidu. Otoč se. Otoč se. V pohodě? Už mi bylo líp. Jak dlouho myslíš, že jsi tu byl? Nemám tušení. Vůbec nevím. Myslíš 1,5 hodiny, 2? Jestli 1,5 hodiny. 40 minut. Vážně? To bych nikdy neřekl. A změnil bys po pobytu tady svoje chování?
Kdybych tohle zažil, nikdy bych už nevystoupil z řady. Kdyby tohle měl být následek, sekal bych dobrotu a nikdy bych se ničeho neodvážil. Nejhorší je taková divná dezorientace od chvíle, kdy vám nasadí pouta a tu helmu. V podstatě jste spoutaní jako divoké zvíře. Nemohl jsem se vůbec osvobodit. Nemohl jsem se hýbat. Taky ztrácíte pojem o čase. Máte záchvaty klaustrofobie. Chodíte a vůbec nevíte, proč to děláte. Dostanete se do zvláštního stavu vědomí. Je to opravdu nepříjemné. Cítil jsem se vážně divně, cítím se vyčerpaný. Vážně, mám fakt divné pocity, strašně divné. Uvidíte. Setkám se s bývalým členem záhadného gangu Gripserů. Gripseři stojí nade vším. A zjistím, co 8 let izolace v Piotrkově s člověkem udělá. Spáchal jsem spoustu zločinů. Rozhodně jsem zašel příliš daleko. Dostal jsem se až na dno. Jsem Paul Kanelli a jsem v Piotrkovském vězení. V jednom z nejtvrdších polských vězení s maximální ostrahou. Od chvíle, co jsem uvnitř tohoto drsného prostředí, se snažím skontaktovat s uzavřeným vězeňským gangem Gripserů. Zdejší režim je prakticky rozdrtil a už jen hrstka těch nejtvrdších žije odloučeně na křídle s maximální ostrahou. Je nesmírně těžké Gripsera přimět k mluvení, aby se podělil o tajemství jejich kultury. Mají velmi přísný kód mlčení, který zkrátka neporušují. Nám se ale v tomto velmi uzavřeném křídle s maximální ostrahou podařilo najít jednoho vězně, který je s námi ochoten mluvit. Bývalý Gripser, který promluví, ale z pochopitelných důvodů nerad ukáže svou tvář. Sedneš si? Nechtěl, abych prozradil jeho identitu. Tento bývalý Gripser si odpikává trest za vydírání, loupeže a za členství ve skupině organizovaného zločinu. Býval jsi Gripser. Jak se s ním vlastně stal? To záleží na zločinu, co spácháš. Jsou zločiny, o nich se ve vězení ví, takže můžou posoudit, jestli jsi dobrý materiál pro gang. Pak tě sami osloví, jestli k nim nechceš. Když jsi tedy byl Gripser a když jsi byl na čele s normálními, proč jsi jim vládnul? Důležitý je především, jaký jsi tvrdák. Vládli jsme hrozbou násilí. Někdo mohl dostat nakládačku. Někoho jsme mohli skopat. Taky tu byly nadávky. Víc ale neřeknu. A v čem je vlastně tak obrovská výhoda být Gripser? Jsi mezi lidmi, co ve světě zločinu něčeho dosáhli. Přináležíš ke skupině lidí uvnitř. Když jsi součástí Gripserů, zvýší ti to status, nejsi v nebezpečí, chrání tě. Patříš do silné skupiny jak fyzicky, tak psychicky. Tohle vězení vzniklo, aby Gripsery rozprášilo. Co je na tomhle vězení, že se tu Gripseři nemohou tolik rozrůstat? Vězení a celé Polsko se změnily. Po pádu komunismu se tu hodně věcí změnilo. To, jak věznice kdysi fungovaly, teď už není pravda. Bereme si vzor ze západu a to má na ty, co chtějí být Gripsery, velký dopad. Když se vězni nemůžou tolik stýkat, jsou odloučeni a v izolaci, nemají Gripseři tolik příležitosti k přežití. Gang potřebuje úzké kontakty a početní převahu, aby přežil. Když jsou rozděleni, rozpadnou se. Je to moderní vězení s mnoha kamerami. Proto tu jsou jisté způsoby, jak řešit konflikty nemožné. A proto to má tyhle dopady. To je jeden z důvodů, proč Gripserů už zbylo jen 5%.
Toto je v Piotrkově můj poslední den. Setkání s tímto gripserem mi ukázalo, že kontroly prováděné vězeňskou službou očividně fungují. Drží členy gangu na uzdě a skrotili i takové násilníky, jakým je Marek. Ještě ho jednou navštívím, než půjdu. Spáchal jsem spoustu zločinů, rozhodně jsem zašel příliš daleko. Dostal jsem se až na dno. Během 3 let jsem si podělal celý život. Můj život tady, moje zkušenosti mě změnily. Markova zločinecká kariéra skončila, když spáchal chladnokrevnou vraždu. Proto prvních 8 let strávil v izolaci oddělen od ostatních spoluvězňů. Chtěl jsem se zeptat na tu izolaci, protože včera jsem byl na té samotce, měl jsem tu helmu a ta pouta a dost to se mnou zamávalo. Tak mě zajímalo, jaký to vlastně musí být strávit 8 let v relativní izolaci, být zavřený 23 hodin denně. Když jsi zavřený 23 hodin denně, tak ti doslova zbyde jen to, jak naplnit čas. Byl jsem sám spoustu let. Vytvoříš si rutinu, trochu cvičíš. Já taky hodně čtu. Knížky, vědecké a psychologické časopisy. Tisk vytvářející veřejné mínění, to je všechno, nic jiného dělat nemůžeš. Musíš čekat, čekat, čekat a čekat. Co myslíš, že by bylo v tvém životě jinak, kdyby ses nespřáhl s tím gangem, do něhož ses dostal? Co by z tebe bylo? Nejspíš bych v něčem podnikal, měl něco svýho, bez pochyby. Taky bych si víc užíval života a poznal bych maximálně svět. Víc bych se asi věnoval výchově dětí. Synovi je už 27. Ty víš líp než většina ostatních lidí, co to je přijít o rodinu. Jestli tě pustí, chtěl bys ses omluvit rodině toho, jehož jsi zabil? Za to, co jsi udělal? Možná ano. Vážně, ale pochybuju, že by to ty lidi chtěli. V téhle situaci slovo omlouvám se moc neznamená. Je to prázdný gesto bez praktického významu. Můžeš se omlouvat, když uděláš něco nechtíc, to si myslím. Když se ale vědomě rozhodneš, tak je taková omluva chabá a neodráží realitu toho, co se stalo. Marek platí za své zločiny a ještě mu zbývá 10 let. Až ho pustí, bude mu 59. Jaké jsou to věci, takové ty maličkosti, jichž my si ani nevšimneme, jichž si lidi po propuštění váží? Vyjít si večer na procházku nebo hned po ránu. Sednout si na lavičku, dívat se na nebe, když máš chuť. Můžeš se dívat na další lidi, na svět kolem. Jít do parku, sednout si, pozorovat listy, stromy, slunce. To jsou ty jednoduché věci. Díky moc, vyhrál jsi? Ne, necháme to takhle. Tak se měj, ano? Během svého pobytu jsem se tu sešel s různými vězni. Od mladých kluků, co udělali hloupou chybu, po členy gangu gripserů a vrahy, jakým je Marek. Izolace, strádání a disciplína jsou principy, na nichž Piotrkov stojí. Zdá se, že díky tomu zdejší trestanci sekají dobrotu. Kultura gripserů byla podlomena a tvrďáci jsou za mřížemi. To dokazuje, že tenhle systém vítězí a že není příjemné nazývat tohle drsné vězení domovem. To je vše. Můj poslední den v Piotrkovském vězení je u konce. Mají tu tradici. Vezmete si kartáček, co jste první den vyfasovali, zlomíte ho, zahodíte a slíbíte si, že už se nevrátíte. V českém znění Marek Holý, Libor Terš, Tomáš Juřička, Jiří Valšuba, Svatopluk Šuler, Dagmar Čárová a Petra Tišnovská. Překlad Ondřej Novák. Zvuk Jaroslav Kosán. Vedoucí výroby Kateřina Malá. Vedoucí dramaturg Daniel Košťál. Šéf-producent Jaroslav Richter. Úprava Alena Navrátilová. Režie Jiří Kodeš. Ve společnosti Česká výrobní SRO vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným v roce 2017.